Tak já tady vítám pana Martina Kratochvíla, legendu českého jazzu, dá se to říct určitě, jednoznačně. Když to řekáte, tak to bude asi Hrál jste tady u nás na veletrhu Hradec Music Show v CMI Plaza. Jak se vám tady hrálo? No tak je to takový svět, a hudba tady je všude krystalizovaná kolem mě, ať je ve dřevěných kytarách, nebo v saxofonech železných, nebo v tom digitálním všelijakým gíru, který tam je nahoře ve velkým složený. Takže jako to k tomu nějak patří a muzika tady asi bydlí, takže zní to dobře, hrálo se výborně. Už jste někdy takovouhle podobnou akci absolvoval? Naposledy jsem takovouhle akci absolvoval někde v Norimberku, taky na takovýhle festivalu, to tehdy nějak Tony Ackerman si nechal udělat kytaru od nějakého takového úplně mága amerického, který dělá asi 3 do roka. Jo. A on ho poprosil, jestli by tam nepřijel, že si bychom tam nezahráli, že ta jeho kytara pěkně hraje, že jsme tam taky takhle. Fantastický. Chtěl jsem se zeptat, máte teďka vlastně novou desku, Talisman? Úplně jsem slyšel, že včera se křtila, je to pravda? No, tak my křtíme asi 4x. A naposledy křtíme v Colors of Ostrava, protože jo, tam bude média, takže tak jsme si to vybrali takový ty v těch okresech vždycky jednou. To takže kusí. Zeptat se na to, jak se desce daří, asi je předčasný. Není, protože už jsou ty první prodeje, jsou celkem slušný, ale já to musím uvést na pravou míru, že teďka, když se prodá 4000 CDček, jo, tak to byla ta minulá, který jsme prodali zhruba takhle, a plus ty vinily teda, tak už lítají špunty a je velká radost, ale jako v těch dobách ty naší takový ty toho středního věku nebo takový ty slávy někdy v 80. letech jsme prodávali 250 tisíc minimálně jako desky, takže to je hodně velká srabařina proti tomu 4 tisíce. Vidím, že tady máte vinylové desky. Jak jste na tom třeba s distribucí přes takové ty streamovací služby? Taky se o toho je to všude, je to v Amazonu, je to na YouTube, je to prostě kde se dá prodat, to je, distribuujeme to takhle jako partes extra partes. Jinak ta, když se ptáte na ten vinyl, tak ten je z hlediska čistě jako biznisovýho v podstatě lepší, protože se je na tom větší zisk, když se toho prodá míň, ale za to ty lidi, kteří kupují vinylové desky, to je stabilní množina, která je kamenná a která jako je naprosto věrná a určitě se tu desku koupí. Takže se jich prodá míň, ale je na tom větší zisk a tak je to větší biznis než ty CDčka, který se jenom kradou. A už takže to neděláte to jako třeba některý kapely, že třeba vydají ten vinyl čistě jenom z důvodu takového nějakého, už to bude taková klasika, ale... Je to i tak, ten biznis je, bych řekl, až na druhém místě, ale je to zajímavý se na to podívat i z toho úhlu pohledu. Ten důvod, proč to vydáváme, je, že všechny ty desky naše jazzkové jsou na vinylu, že my jsme měli velkou takový jako hiatus, takovou pauzu velkou, nějakých 28 let, kdy jsme nevydali elektricky nic, jenom s Ackermanem jsme dělali CDčka. Takže jsme s tou další deskou znovu po 28 letech vlastně skočili k té minulé desce, která byla vydaná předtím. Takže to teďka dává smysl plnou knihovnu, že všechno navinulo. Na CDčku taky, ale všechno, když někdo chce mít vinyl jazz, tak to má celý. Prostě. To je perfektní. Tady jsem viděl, že spoustu lidí se nechávalo podepsat. No. Desku, tak to je super. Teďka trošku odbočujeme od muziky. V podstatě samozřejmě kromě toho, že jste teda naše česká jazzová legenda, jste samozřejmě lídr JazzQ, tak jste jako muž mnoha profesí, mnoha koníčků jsme se dočetli. Samozřejmě jste spisovatel, kameraman, scénárista, cestovatel, horolezec. Co z toho v současnosti jakoby je taková vaše hlavní, řeknu, čím vyplňujete svůj volný čas? No, tak teďka, co jsem prodal Bonton, jo, to byla taková ta moje největší podnikatelská, tak jsem si nějak, už jsem starý, jak jsem si říkal, člověk by měl dělat to, co umí nejlíp, jo, kde jsem se vrátil k té muzice jednoznačně. No. Ale pořád ještě paralelně běžejí ty filmy a jako dokud mě nohy ponesou, tak já jezdím 3x, 4x za rok do Himalaje nebo do nějaký kopce a tam teď točím filmy, kterých už je asi 160. Jo. Takže to pořád dál produkuju a televize to česká pořád kupuje, takže zaplať pánbu za to. A k tomu se zase točí muzika, takže to je takový jako, je tam to lezení po skalách, ty čundry, je tam to estetika toho obrázku a k tomu, kromě toho i ta muzika, takže to je všecko, tak to pasuje do hromady, je to příjemný. Perfektní. Ještě bych se vrátil možná k té muzice. Třeba byl jste na nějakým zajímavém koncertu v poslední době třeba, nebo navštěvujete koncerty? Navštěvuju koncerty té české muziky dost jako sporadicky.
Tak byl jsem teďka na český na Monkey Businessu jsem byl, na Danu Bartovi a tak, ale jinak ty jsem v tom takový dost nekritický k té české, ale nedá to komentuju. Od té doby, co jsem jako šéfoval a vlastnil Suprafon, tak jsem se naučil radši držet hubu, protože když jsem prosazoval svůj hudební vkus, tak firma začala silně prodělávat. Jo. Tak radši jsem v tom rezervovaný. Ale jako ano, dá se tady hodně, jako je teďka je ta nabídka úžasná, veliká a dá se hledat, co si jako najít z těch nových kapel všelijakých. No. Tak tyhle, ty, co jsem jmenoval, jsou takový spíš standardní už, ale zajímavý. Jasně, no. Ale taky občas prostě zajdete a máte no, tady nějaké oblíbené interprety. Jasně. Ale když poslouchám muziku, tak spíš poslouchám indickou muziku a, a vážnou muziku. Chodím na, na Mahlera, Rudolfína a tak prostě. Super, tak my hrozně děkujeme za rozhovor. Já taky přeju, aby se Desce Talisman dařilo a to snad se někdy ještě na Hradec Music Show třeba uvidíme, víte, a budeme hrozně rádi. Tak Martin Kratochvíl. Moc děkujeme.